Anastasia Zarická porazila ve druhém kole kvalifikace GNT Banka Prague Open Priscilu Honovou po setech 2x4. Jak moc cený skalp to pro vás je, jak moc jste spokojená? Jo, tak pro mě je to určitě moc cenné vítězství. Takhle daleko jsem se ještě na turnaji WTA nikdy nedostala. A proto si tohoto vítězství opravdu vážím. A obzvlášť, že to vůbec nebyl jednoduchý zápas, že jsme hráli opravdu velmi těsné gamy a vždycky to bylo o pár míčkách. Oba dva sety jste začala breakem. Jak moc velké povzbuzení do dalšího průběhu toho setu to pro vás bylo? Tak vždycky to povzbudí, obzvlášť když vím, jak kvalitní servis ta moje soupeřka má. Takže to bylo takové povzbuzení do toho opravdu, i abych já si víc prostě věřila, víc mohla jít si pro svůj servis. Takže to je vždycky důležitý. Co myslíte, že bylo to rozhodující, co překlopilo ten zápas na vaší stranu, v čem jste byla lepší? Já si myslím, že v rozhodujících momentech jsem někdy udělala trošku méně chyb a taky jsem se opravdu snažila si proto opravdu dojít sama a nenechávat iniciativu na ní. Jak probíhala příprava na ten zápas? Soupeřka byla v žebříčku o dost rozvíš. No, já tu soupeřku znám už od juniorek, měli jsme jeden společný zápas snad do 14 let, takže si ji pamatuju a vím, že hraje dobře a že měla teď velký žebříškový posun. Nicméně vím, že jsme měli opravdu vyrovnaný zápas i tehdy, takže jsem se to snažila přenést i do dnešního zápasu. Že se vám takhle daří v kvalifikaci, dá se to přikládat i tomu domácímu prostředí tady na Spartě, že vám tady ty podmínky vyhovují? Jo, já si myslím, že to tím určitě je. Je tady pro mě mentálně taková strašná pohoda. Turnaj je udělaný opravdu skvěle, takže člověk se fakt nemusí o nic starat, jak tomu někdy je na těch menších turnajích. No a hlavně mám domácí publikum, všechny, prostě znám tady všechny, co mě pozbuzují a je to pro mě opravdu moc důležité. Jak se cítíte fyzicky a zdravotně před posledním zápasem kvalifikace? Cítím se dobře, jsem nabuzená a jsem připravená si pro to jít. Jak moc těžký ten poslední krok, myslíte, bude? Tak to poslední kolo té kvalifikace je opravdu vždycky to nejtěžší a právě tam jsou i dvě velmi těžké soupeřky, takže prostě zase jít si míček po míčku a zkusit do toho jít. Se nepletu, jak by to možná mohlo, kdyby to šlo podle papírových předpokladů, byste hrála s první nasazenou v kvalifikaci, to asi nebude úplně příjemné. No tak příjemné to nebude, ale prostě už to je posledních 8 hráček ze 32 a postupují právě jenom 4, takže už si myslím, že koho bych nedostala, tak to umí a je to právě o tom opravdu jít míček po míčku a zkusit si to uhrát sama. Děkuji, ať se daří. Děkuji.